který se nám byl v Kůzké Bratce. To je taky nějaký vtubírány na scénku v okresním převodu. Pamatujete na scénku, kdy kapitán Jirka Luňák praskal trénerovi Hátkovi do hráčů a jak si vedl v hospodě. Kuk tam měl včera 11. Právě z jinou 7. Soufal 17. Určitě tak kláč, kapitán reprezentace. To má Čouček, který je věc lepší, ale... Včera si mě kupí, nebo dneska výhodí. Čo, Roma Kentaura, vole, on si jel na cestu za sedm do kuchyně, nebo Roma hned vyhodil, čo, tak je to bylo. Tak si to zase hloď mozek, ne? Tak si nemyslíš, že si věci.
Trošku je to dobu srandu všech tří naší buků, vole. Thank you.
Thank you.